Ahoj, vítejte na fdrive.cz. Dnes jsme konečně dostali možnost projet první elektrické SUV od Škodovky Enyaq iV. Jaká je? Takhle jsou naše první dojmy. Na zádi najdeme logo iV. To znamená, že Škodovka zařadila Enyaq do svojí nové velké řady iV, která zahrnuje elektromobily a hybridy. Není to ale úplně první novodobá elektrická Škodovka. Už před rokem jsme tady měli elektrické Citygo, to ale samozřejmě bylo pouze předělané to spalovací, ale byl o něj velký zájem, protože za cenovku 400 až 500 tisíc korun to byl jeden z nejdostupnějších elektromobilů. Zároveň s hezkým dojezdem 200 až 300 km, takže opravdu Citygo se prodávaly jako housky na krámě a v Česku se jich prodalo opravdu hodně set, až tisíc, což je opravdu velmi velký úspěch. A shodou okolností stejné cíle má Škodovka pro letošní rok také s Enyaqem, kterého chce letos v Česku prodat 1000 až 2000 kusů. Vzhledem k tomu, že jeho prodej startuje v květnu, tak to bude mít docela co dělat. Na druhou stranu, to auto je cenově i jízdně, i co se týče interiéru, velmi hezky udělané, takže si myslím, že o něj bude opravdu zájem. A pojďme si říci, proč. Enyaq si v Česku na startu můžete koupit ve dvou variantách. Enyaq iV 60 a 80. Značí to číslo velikost baterie. Ještě bude na trhu verze 50, ale tu se Škodovka rozhodla do Česka nedovést, respektive neprodávat, protože už má zkušenosti i s prodejů modelu Kodiaq, že když už si někdo koupí Kodiaq, a to znamená auto kolem milionu, tak už má dostatečnou kupní sílu a chce to nejlepší. To znamená, že si Škodovka myslí, že ta nejlevnější verze, která začíná pod milionem s tou nejnižší baterkou, by v Česku moc oblíbená nebyla a že většina lidí by si stejně zvolila 60, respektive 80. Základní 60 začíná lehce nad milionem a kapacita baterky, která je uložena tady v podlaze, má 57 kWh. S tím, že to auto v základu má 50 kW nabíjení, ale připlatit si můžete za 100 kW, což rozhodně doporučuju, protože díky tomu se i s tím autem s menším dojezdem budete docela dobře dívat i na delší cesty a budete moc rychle nabíjet. Co se týče obou verzí, tak ty mají pohon pouze zadní nápravy. To samé platí pro iV 80, což je verze, která je zrovna tady. Má tady baterku s využitelnou kapacitou 77 kWh, celkovou 82. Mimochodem, ta baterka váží bez pár kilogramů půl tuny a Škodovka na ní poskytuje záruku 8 let nebo 160 000 km. To znamená, pokud se vám něco s tou baterkou stane v průběhu 8 let nebo 160 000 km, tak vám ji zdarma vymění. Ale to neznamená, že po této době by přestala fungovat, pouze se bude postupně snižovat její kapacita a víme, že výdrž těch baterek jsou stovky tisíc kilometrů, takže se nemusíte obávat nějakých výměn. A Škodovka dokonce už myslí také na druhý život baterií, pokud by se nechtěli zrecyklovat, tak slouží jako úložiště třeba v showroomech a tak podobně, případně v domech. Takže ta baterka opravdu vydrží třeba 10-20 let v tom autě bez nutnosti výměny. Ale pojďme dál. iV 80 má výkon 150 kW, také pohon zadní nápravy, jak jsem říkal, s tím, že základem je 50 kW nabíjení, ale připlatit si můžete až za 125 kW nabíjení a v průběhu letošního roku by měl přijít softwarový update ještě na zrychlení nabíjení, to se na to se hodně těším. Potom v průběhu druhé půlky letošního roku dorazí ještě další dvě varianty. 80 s pohonem všech čtyř kol a také varianta RS, která bude vrcholná, bude mít výkon 225 kW, samozřejmě pohon všech čtyř kol a bude to ta závodní ostrá verze, i když závodní, samozřejmě to je SUVčko, ale prostě ta ostrá verze a mimochodem parametrově to bude opravdu velmi ostrá Škodovka, která díky elektromotoru bude mít velmi slušné zrychlení. Každopádně zatím 80 a 60. Škoda Enyaq iV není vůbec malé auto, právě naopak. A pokud byste si chtěli udělat obrázek o tom, jak velký Enyaq je, tak vám to zjednoduším. Je to v podstatě s délkou necelých 4,7 metru, tak v podstatě Kodiaq, akorát v elektrické verzi. To znamená velké auto s velkým úložním prostorem vzadu, což si za chvilku ukážeme. Zároveň ale design trochu jiný, samozřejmě v rámci těch nejnovějších designových trendů Škodovka následuje to, co ukázala u modelu Scala nebo Octavia a ten předek tomu jasně odpovídá, takže tady se nesnažila Škodovka udělat nějaký úplně jiný design, který na první pohled křičí, já jsem elektromobil, já jsem jiný, naopak, ta Škodovka vypadá sice
moderně, futuristicky, ale zároveň klasicky, což opravdu dokládá i tahleta přední typická maska, kterou ale Škodovka zaslepila, protože elektromobil nepotřebuje takovéhle chlazení, což si za mě mohla trošku odpustit. Tenhle ten plastový dekl nevypadá nějak moc hezky, ale můžete tady mít alternativu, pokud si připlatíte, tak tady můžete mít křišťálovou masku, která je plastová a jsou tady skleněné pruhy, které svítí. To se ale někomu líbí, někomu ne. Každopádně buď si můžete zvolit tu plastovou nebo tu svítící, která svítí v noci, i když jedete, což je zajímavé, a záleží na vás, jestli k čemu dáte přednost. Každopádně tady zajímavá ledková světla, crystal lighting, celý ten předek vypadá agresivně, hezky. Kapota je rozhodně delší než u Volkswagenu ID4. Bohužel, ale pod ní ani zde není přední kufr, takzvaný frunk, to znamená jedna z velkých výhod elektromobilů tady. Bohužel MEBčková platforma stírá a nedovoluje přední kufr, což je za mě škoda, takže bohužel budete muset vzít za vděk pouze zadnímu kufru, ale ten s tím objemem skoro 600 litrů vůbec není malý, což je dobře. Auta můžete mít na 19 nebo 21 palcových kolech, pokud chcete něco, co vypadá hodně dynamicky, tak ještě než přijde model RS s tím pohonem všech 4 kol, tak si budete moct nějak nakonfigurovat buď v této variantě, anebo v variantě Sportline, která má tady třeba černé lemy. Místo chromování kolem oken, tak je tam Chrome Delete, vypadá to opravdu tak jako hezky RSově, dynamicky, takže pokud se vám líbí tyhle ty styly, tak si rozhodně budete moci pořídit i ten Sportline, který je 80 000 dražší, to znamená ta 60 se pohybuje někde na 1 150 000 a ta 80 lehce pod 1,3 milionem. Škodovka nechala nabíjecí konektor tady, stejně tak, jak bývá nádrž. Máme tady samozřejmě Menekes. Palubní nabíječka je 11 kW, třífázová, takže i plně vybitý, úplně vybitý Enyaq 60 nabijete doplná za 5 hodin, 80 za nějakých 8 hodin nebo 7,5 hodiny, což se rozhodně hodí. A rychlo nabíjení, jak jsme si říkali, výkonem až 125 kW. No a záda. Na ty si zatím stále dělám názor. Musím říci, že nejsem úplně příliš fanoušek tohohle prázdného prostoru. A zatímco třeba Kodiaq nebo i další SUVčka od Škodovky se mi zezadu hodně líbí, tak tady ty malá světla a velká plocha prázdná stále přemýšlím o tom, jestli se mi to vlastně líbí nebo ne. Každopádně líbí se mi třeba ty designové svítilny, které nabíhají hezky s animací a celkově to auto zezadu vypadá velkým dojmem, maskuje ten relativně velký kufr, takže je to na vás, jestli se vám líbí nebo ne, já stále nevím. Co se mi hodně líbí, tak je interiér u Enyaqu. A opět si neodpustím malé srovnání s ID4, oproti které prostě Enyaq vypadá o třídu lépe, jako o třídu dražší auto, zejména v tomto interiéru s názvem EcoSuite, s touto hnědou kůží, s prošíváním, vypadá velmi hodnotně, luxusně, nebál bych si říci. Jsou tady měkčené plasty, kůže, i dveře jsou měkčené, opravdu velmi hezky udělaný interiér, hodnotně a cítím se v něm velmi dobře. Zároveň si můžete zvolit různé styly interiéru. Pokud se vám nelíbí tato kůže, tak si můžete třeba pořídit interiér Loft s takovou šedou texturou a další 5 nebo 6 interiérů, včetně černého a tak podobně. Opravdu na výběr je velká řádka stylů, přesně tak, jak vám to vyhovuje. A ten interiér prostě vypadá opravdu výrazně lépe než v té ID4, což asi ve Volkswagenu neuslyší rádi. Co se mi také líbí hodně, tak je volant. Oproti Volkswagenu tady nejsou ta dotyková tlačítka na volantu, která nejsou příliš spolehlivá na to ovládání. Tady jsou klasická tlačítka s rollerama. Velmi dobře se tam všechno ovládá. Klasická páčka tempomatu pod volantem, takže klasika, která velmi dobře funguje. Co se týče sedadel, také velmi, velmi dobré. Je tady certifikovaná ekokůže, velmi dobře se v nich sedí, jsou perforované, takže potom opravdu fakt super auto v tomto směru. Na to, že sedíme vlastně v cenově stejném autu jako ID4, tak tady vůbec na mě nepůsobí prostě nějaká taková ta snaha ušetřit, naopak.
Líbí se mi tady malý displejík 5,5 palce, možná se vám bude to zdát jako opravdu malinká uhlopříčka, ale je to proto, že tady je velký 13-palcový infotainment displej, zase o palec větší, než máte v ID4, který se dobře ovládá. Ten systém je vlastně víceméně stejný, akorát design je malinko jiný, ale jinak se to ovládá stejně. Důležité je, že stejně jako Volkswagen i Enyaq přichází se softwarovými updaty over the air kompletně celého auta, stejně jako to má Tesla, to znamená v průběhu letošního roku už Škodovka potvrdila, že dorazí update na battery management v zimních měsících, tak aby vlastně to auto lépe fungovalo, mělo lepší dojezd v zimních měsících, a další updaty dorazí ještě do konce roku, takže i tohleto vlastně Enyaq umí a nebudete s ním muset jít do servisu, pokud budete chtít updateovat software. Všechno se to auto stáhne krásně online over the air, což se rozhodně hodí. Mimochodem SIM karta je integrovaná, takže tady nemusíte řešit žádný internet. S tím, že pokud máte takto malý displej, tak tady ještě nahoře je potom head-up displej s rozšířenou realitou, která vám ukazuje vzdálenost od předchozího auta, ukazuje vám navigaci přímo nad čelním skle, opravdu jako AR, rozšířená realita. Tady ten náš konkrétní kousek to bohužel nemá, ale funguje to úplně stejně jako u Volkswagenu, takže pokud vás zajímá, jak to vypadá, tak se rozhodně podívejte na naše video Volkswagenu ID3, kde jsem to zkoušel, a tam se můžete podívat, jak rozšířená realita v autě vypadá. Poslední věc, dvě věci, jedna negativní, jedna pozitivní. Pozitivní věc, odkládací prostory. Je tady dvojitý tunel, kde nahoře je spousta odkládacích prostorů, včetně bezdrátové nabíječky pro telefon, úschovy na mince, loketní otvěrka veliká a hluboká, ale pak je tady ještě druhé patro dole, kde si můžete moci dávat spoustu dalších věcí, takže opravdu úložních prostorů hodně. Přihrádka ve dveřích na lahve je, není tam pouze plast, ale je měkčená, takže tam vám ty předměty nerachtají. Opravdu simply clever řešení, kde fakt Škodovka přemýšlela a to auto interiérově je velmi dobře udělané. Až na jednu věc, která mi trošku vadí, a to je tady, tady ten roh, kde já jsem zvyklý mít to koleno tady a tím kolenem prostě narážím tady do toho tvrdého rohu, který zrovna není měkčený, takže a zároveň do těch tlačítek, takže tady si budete muset to sedačku dát možná malinko dál, než jste zvyklí, pokud máte dlouhé nohy a velké nohy, tak budete muset s tou sedačkou trošku zajet dál, abyste se tady to tím kolenem nebouchali, ale to je jinak jako jediná výtka, kterou bych měl k interiéru, jinak to funguje velmi hezky a opět musím říci, Enyaq mě velmi mile překvapil. Enyaq boduje také prostorností na zadních sedadlech. Podívejte se, jak moc. Já si tady dokonce můžu dát nohu přes nohu, když sedím sám za sebou se svými 185 cm. Toho prostoru je tady prostě hodně, hodně moc, královsky. Porovnal bych to klidně se Superbem, opravdu spousta místa. Máte tady i záclonku v případě, že máte děti, že by se vám to hodilo. Ano, ty materiály tady vzadu už jsou trošku horší, takže tady už je jenom tvrdý plast, ale pořád tady máme aspoň měkčenou výplň dveří. Co mě trošku zklamává, tak je tvrdý plast v oblasti, kde si dávám loket, takže tam by to mohlo být měkčené, ale jinak loketní opěrka tady je komfortní, máme tady dvě USB-Cčka, vyhřívání sedadel vzadu, máme tady třízónovou klimatizaci, máme tady prostor na tablet, kapsy sedadlech, takže super, a hlavně toho prostoru tady je hodně, nejenom na kolena, ale i na hlavu. Podívejte se, kolik mám prostoru nad hlavou, prostě královsky, je to SUVčko se vším všudy. A pokud chcete velký elektromobil s velkým vnitřním prostorem, Enyaq by měl rozhodně být ve vašem hledáčku, je to super. Velkou konkurenční výhodou Enyaqu oproti třeba ID4 anebo i ostatním elektromobilům je velký kufr, což je něco, co mají Češi rozhodně rádi. V základu má 585 litrů, což je opravdu velký prostor, a oproti ID4 je to o pár litříků navíc. Zároveň vidíte, že je velmi dobře využitelný. A navíc tohle, co tady vidíte, není všechno. Stačí tady zvednout tady to dno a tady je ještě ohromný prostor na kabely a další věci pod tím dnem, takže opravdu toho prostoru tady je velmi mnoho a v tomto směru je Enyaq jeden z elektromobilů s největším kufrem vůbec, takže kdo potřebuje velký uložný prostor, tak si rozhodně přijde na své, a zároveň Enyaq může mít také tažné zařízení na tunu, což se rozhodně také může hodit. S Enyaqem Škodovka vstupuje do budoucnosti nejenom pohonem, ale i filozofií, takže už nemusíte auto startovat, vypínat a tak podobně. Stačí otevřít dveře, nasednout na sedačku
a Enyaq se automaticky zapne, rozsvítí se displej a stačí zařadit a jedete. A pokud zase parkujete, tak nemusíte dělat vůbec nic, dokonce ani řadit péčko, stačí otevřít dveře a auto automaticky zařadí parkovací mod, zatáhne ruční brzdu a když vystoupíte, tak se zase všechno vypne. Takže opravdu super. Jízdně Enyaq iV velmi příjemné auto. Je to elektromobil, takže zcela bez vibrací, bez jakýchkoliv rušivých zvuků, je to prostě super zážitek. Je tady umělý zvuk do nějakých 30 km za hodinu, který proniká docela do interiéru, upozorňuje chodce na to, že Enyaq jede, ale kolem 30 už je ten zvuk minimální, případně se úplně vypne a potom si můžete užívat naprosto tichou, plavnou jízdu auta, které je opravdu velmi dobře odzvučněné a i při rychlostech kolem 140-150 km za hodinu je Enyaq velmi tichý a v podstatě motory slyšíte pouze, nebo zadní motor slyšíte pouze velmi málo při akceleraci, jinak je to úplně tiché auto a to je dobře. Co se týče plusů oproti třeba ID4, kterou jsem testoval nedávno, tak se mi líbí, že tady jsou pádla pod volantem. To znamená, že si můžete plynule volit rekuperaci ve třech stupních s tím, že ale ani ta nejsilnější není na nějaké jednopedálové ovládání. Vždycky musíte dobrzdit pedálem brzdovým třeba na světlech a tak podobně. Určitě bych si dokázal představit silnější rekuperaci na ten nejvyšší stupeň. Kromě režimu D, kdy se tam samozřejmě ta rekuperace dá takto zapínat, tak je tady také režim B, kdy se vždycky zapne maximální rekuperace a vždycky potom už není možné používat pádla. S výkonem 150 kW a pohonem pouze zadní nápravy to samozřejmě není žádný trhač asfaltu a papírových 8,5 vteřiny z 0 na 100 nevypadá nějak vábně, ale je to elektromobil, takže hodně táhne od spoda, má okamžitě přístupný točivý moment maximální a to auto vypadá a je pocitově mnohem živější, než ty papírové údaje by naznačovaly. Takže když bych chtěl teďka zrychlit na stovku, super, nebo opravdu to jezdí pěkně, jo? A jsme na stovce. Takže fakt to nevypadá, ale i v té základní verzi s pohonem na zadek se 150 kW je to velmi příjemné auto a dynamicky úplně v pohodě. Na dálnici mu neschází výkon, ve městě budete opravdu jako myšky a samozřejmě pokud chcete elektromobil na porážení spalovacích aut ve sprintech, tak jsou tady jiní adepti, tohle je rodinné SUVčko a i v této verzi bych se toho vůbec nebál. Naopak, tahle ta verze je verze se nejdelším dojezdem, ta Enyaq iV 80, protože má náho na zadek a ještě nemá tak velký výkon jako některé jiné elektromobily. A pokud se přesuneme k tomu reálnému dojezdu, dneska je venku 15,5 stupně, já jsem vyjížděl s 93%, teďka mám 75% a auto mi pořád ukazuje 300 km dojezd. A za dnešek, co jsem jezdil Prahu, okolí a i dálnice kolem Prahy, je tady takový mix, máme tady 73 km na jeto momentálně, tak moje spotřeba je na 15 kWh na 100 km. V překladu to znamená, že v tomto režimu by Enyaq v pohodě dal ten dojezd 500 km, což je super. Samozřejmě na dálnicích to je méně, ale opravdu kolem 350 km na dálnici nebude problém a ve městě běžně 400 až 500 km. Škodovka slibuje, že letos dorazí update pro battery management a chování elektromobilů v zimě, kde Enyaq ještě na tom není úplně dobře a spíše má dojezd někde kolem 300 km, ale Škodovka slibuje, že over the air přijde update a vylepší dojezd právě i v zimě, než bude další zima, což je rozhodně super. Takže celkově jízdně interiérově velmi příjemné auto a musím říct, že i v tomto ohledu mě Enyaq mile překvapil. Je to tiché, dobře udělané, podvozkově relativně komfortní a v podobně jako ID4 to není tak komfortní jako dražší prémiové SUVčka elektrická, která mají vzduchové odpružení, ale je to naprosto v pohodě a komfortem docela dostačuje. Takže i v tomto Enyaq dobrý a stále mě to dokola přesvědčuje, že Enyaq je prostě dobře udělané auto, který bych si úplně klidně dokázal představit jako první auto do rodiny bez problému. Takže i jízdně Enyaq na jedničku.
Škoda Enyaq iV na mě udělala velmi dobrý dojem a já, i když jsem si říkal, že prostě nebudu srovnávat, tak prostě musím. A Enyaq iV na mě udělal celkově lepší dojem než ID4 od Volkswagenu, což je paradox, protože ID4 by prostě měla být výš vzhledem k té koncernové hierarchii, ale asi to ve Volkswagenu prostě neuslyší rádi, ale Enyaq iV je prostě pro mě lepší auto. A to z několika důvodů. Za prvé, je o něco větší ten kufr, skoro 600 litrů, to je prostě paráda, protože tam dáte opravdu všechno a tohoto může sloužit s tou velkou baterkou jako jediné auto do rodiny. Ten dojezd reálných 400 km, co jsem si ověřil klidně i více, v tom běžném jarním letním počasí vůbec nebude problém, takže opravdu tohoto bude sloužit klidně jako první auto do rodiny. Rychle namíjení, 125 kW, online softwarové updaty, které budou to auto dále zlepšovat, včetně toho managementu baterky v zimních měsících, jak jsme si říkali. Interiér, opět, mám z něho lepší pocit než z Volkswagenu, zejména v té verzi EcoSuite, kterou máme my, v té hnědé, tak to vypadá nádherně, materiály jsou lepší, celkové zpracování, opravdu to auto na mě působí lépe a jízdně je to vlastně to samé, tichoučké, nádherně odhlučněné, komfortní jízda bez vibrací, bez hluku, takže v tomto je všechno vlastně stejné jako u té ID4, plus ale navíc ty zajímavosti v podobě toho lepšího kufru a lepších některých využitelných vlastností interiéru a lepšího zpracování. Je to auto celkově velmi dobře udělané, velmi hezky jezdí a celkově z něho mám dobrý pocit a rozhodně si myslím, že Škodovka naplní ten svůj cíl 1000 až 2000 prodaných kusů, protože tohoto auto za tu cenu 1,5 milionu v té úplně vrcholné výbavě, případně milion na startu, případně 1,2 milionu za tento kousek, co tady máme, je velmi dobrá koupě a vzhledem k tomu, že elektromobil, když jezdí, tak s ním pouze šetříte. Jezdíte za cenu pod 1 korunou na kilometr i u takto velkého auta, když nabíjíte doma, případně i když nabíjíte venku na nabíjecích stanicích. Díky bezproblémové infrastruktuře dneska už není problém a nemusíte se ani bát jezdit na delší cesty. Tak opravdu potom nemusíte řešit parkování v Praze, vzhledem k tomu, že parkování na Modrých mají elektromobily zdarma a ušetříte desítky tisíc klidně v průběhu provozu toho vozidla. Nemusíte mít dálniční známku a tak podobně. Takže třeba, i když si budeme srovnávat náklady na Enyaqa a srovnatelně velkého Kodiaqa, tak Enyaq vlastně vychází cenově lépe. Takže v tomto ohledu si myslím, že i proto bude mít Enyaq na českém trhu velký úspěch, i přesto, že tady nemáme žádné dotace. Takže za mě shrnutí Enyaq, super auto, výborně udělané a těším se, až ho dostaneme na klasický týdenní redakční test, kde ho pořádně projedeme, otestujeme nabíjení a všechno ostatní. Každopádně se rozhodně můžete těšit na další obsah s Enyaqem iV a mezi tím nám dejte do komentářů pod videem nebo pod článkem vědět, jak se vám tohle auto líbí, jestli se vám třeba líbí víc Enyaq nebo ID4 a co si o něm myslíte. Díky moc, mějte se hezky a elektrické jízdě zdar.